Dobrý den, tady Václav Ocásek. V červenci je naprosto zásadní se zaměřit na náš krevní oběh. Takže teď se naučíme cvičení podle čínské medicíny a čínského cvičení, které je právě zaměřeno na náš krevní oběh. Tak, postavíme se a nyní si zacvičíme cvik na podporu krevního oběhu. Když si takhle ruce dám, dlaněmi vzhůru, ramena se uvolněná a nyní si nadechnu a s výdechem jdu takhle jakoby do zádu, rychle rukama, takže výdech a rychle vydechnu. Je to slyšet, ten výdech. Takže několikrát takhle provedeme. To je vlastně první fáze, když si to člověk nacvičí, a potom do druhé fázi budeme s naším tělem rotovat a půjdeme jakoby do strany. Já to někdy teda ukážu, takže začnu tady, poté se natočím a udělám to samé. Vrátím se, nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech, výdech. Takhle to provedeme několikrát a úplně ucítíme, jak se v tom nás všechno rozproudí. V začátku třeba doporučuji cvičit tak půl minuty a potom si můžete to cvičení s postupem času prodlužovat. Tohle teda byl cvik podle čínského cvičení a čínské medicíny, který byl zaměřený na regulaci krevního oběhu, aby lépe fungoval. Tak vám přeji, ať vám tento cvik pomáhá a mějte se moc krásně.